Víte, jak se vyhnout tomu, aby vaše partnerka předstírala orgasmus a jak zabránit tomu, abyste žili v iluzi a ve lži? No tak přesně právě o tom je dnešní Sex Café, takže pozorně poslouchejte. Tenhle díl jsem připravila speciálně pro vás, milí muži, pokud máte pocit, že vaše partnerka předstírá, nebo se tomu vlastně chcete vyhnout do budoucna. Existuje studie, která byla nedávno prezentována na začátku července na konferenci ženské sexuality ve Windsoru. A tato studie říká, že řada žen předstírá orgasmus z toho důvodu, že chtějí ukončit nekvalitní nebo špatný nebo dokonce nepříjemný sex. Výzkum uveřejnila britská psychologická společnost a autorky této studie jsou tři Kanaďanky, Emily Thomas, Monika Štelcl a Michelle LaFrance. Všechny výzkumnice se vlastně shodly na tom, že existuje skupina žen, které hovoří o předstírání ženského orgasmu v pozitivním kontextu, čili se vyjadřují tak, že jim vlastně to předstírání zesiluje erotický zážitek, že posiluje jejich vlastní vzrušení, že může přispět jejich partnerům k prožitku lepšího zážitku a že vlastně se vyhnou tomu, aby partnera zranili nebo mu ublížili. Ale existuje i početná a možná i větší skupina žen, které se předstírání orgasmu nedokáží vyhnout, protože je to jediný způsob, jakým můžou kontrolovat sexuální zážitky, které jim ve vztahu vůbec nejsou příjemné. V rámci studie dělali vědkyně interview s 15 ženami ve věku 19 až 28 let, které žily aktivním sexuálním životem v průběhu minulého roku. I když byly ty ženy přizvány, aby hovořily o konsenzuálním sexu, čili o takovém sexu, který je obou straně, oběma partnery dohodnutý, na kterém oba partneři souhlasí, tak se většinou ten rozhovor stáčel k zážitkům, které nebyly příjemné, souvisely s nějakými problematickými sexuálními zkušenostmi. I když ženy nikdy ve svém vyprávění nepoužily slova jako donucování nebo znásilnění, jejich popis situace by tomu velmi dobře odpovídal. Odpovídal by těmto tvrdým označením. Vždy ovšem hovořily ty ženy pouze o jaksi neurčitě, o tom, že ten sex nebyl příjemný, nebo používali slovo špatný sex jako označení pro sex, který byl nechtěný i třeba bolestivý, nepohodlný zároveň. To, že mohly ženy v dané chvíli předstírat orgasmus, jim v podstatě umožnilo ukončit sex tam, kde podle výzkumnic kulturně příliš mnoho dalších možností nebylo. Takže podle vědkyň je velmi pravděpodobné, že předstírání orgasmu může mít jak tu pozitivní stránku, tak může být i nápomocné zároveň. Žena umožňuje mít alespoň nějakou kontrolu nad tím, co se při pohlavním styku děje a případně nad délkou zážitku, který pro ně není příjemný. No a já mám pro vás teď, chlapi, tři tipy, tři věci, kterým je dobré se vyhnout, pokud tedy doma nechcete mít ženu, která předstírá, nebo už jste na to přišli a chcete to nějakým způsobem řešit, tak určitě stojí za to se vyhnout třem následujícím věcem. První můj tip, čemu je potřeba se vyhnout, pokud nechcete mít doma ženu, která předstírá orgasmus, je zakažte si větu: všechny moje předchozí partnerky se mnou měly při sexu skvělý orgasmus. Pokud tohle říkáte svým partnerkám, tak jste se automaticky zařadili mezi, promiňte mi, nevzdělané mačoidní hulváty. A možná také o sobě říkáte i to, že jste v posteli měli docela malé množství žen. Statisticky totiž to, aby při vzorku více než 5 žen měli všechny s vámi orgasmus při souloži, příliš není možné. No, je to tak, že většina žen neprožívá při souloži orgasmus pravidelně. Je to jen velmi malé množství žen, kterým je dán tento dar. A rozhodně to také souvisí s věkem ženy, čili čím starší ženy, tím větší potenciál pro vaginální orgasmus. To,
zda s vámi žena má nebo nemá orgasmus navíc, je schopný posoudit spíše psycholog, neurolog, který se může podívat do mozku, ale muži velmi často nedokážou odhadnout, jak se liší ženské vysoké vzrušení od projevu orgasmu. Navíc některé ženy prožívají orgasmus velmi tiše, bez nějakých dalších hlasitých projevů a tam to bývá ještě o mnoho méně snadné vytipovat, zdali s vámi ženy měly orgasmus. Takže pokud mohu hovořit za vědeckou stránku věci, nedělejte ze sebe hlupáky a vynechte tuto větu z repertoáru svých hlášek ve vztahu. Pokud si ovšem chcete zadělat na to, že alespoň trochu orgasmickou partnerku ztratíte a zůstane s vámi jen ta, která úspěšně předstírá a vám to nijak nevadí, tak prosím opakujte tuto větu do zblbnutí. Všechny předchozí partnerky se mnou měly při souloži skvělý orgasmus a já věřím, že vaše partnerka bude velmi motivovaná pro to předstírat dál. Další dva extrémně důležité tipy si řekneme v naší plné verzi Sex Café, kterou najdete na www.sex-cafe.cz, kde můžete přispět na náš vzdělávací program tím, že se přihlásíte do odběru Sex Café na další dva měsíce a ta symbolická částka, kterou za to dáte, je 99 korun a pomůžete nám tak realizovat tento program pro další lidi, kteří sledují naše videa na YouTube i na dalších různých vzdělávacích portálech. Pokud nás nebudete sledovat dál, tak se mějte krásně, budu se těšit zase příští týden v Sex Café ve čtvrtek a my se, chlapi, teď podíváme na ty další dva tipy, které vám dám jako cenné rady, jak se vyhnout tomu, aby vaše partnerka v posteli předstírala orgasmus.